Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní sekce Stream Demos, tedy ukázky nových a chystaných her. Podíváme se, co nás čeká, nemine a jak to bude vypadat, takže doufám, že si videk užijete a enjoy! Quality very low. Hezky. Interakce, něco málo, inventář, skilly, mapa, menu. Aj. Tak se jdem podívat, co to bude. Ork, barbarian. Jo, to má přehřovaný zvuk jak svině. Nemá výždek s Warlockem. Nejsou dostupní, no, takže... Jo, to už je lepší zvuk. Malý velký nerozlišuje. Tak uvidíme. Jasný. Trex. No. Musím přesunout. Je, s žádnou klávesou to nemůžu hodit do inventáře, takže to musím brčo přesunout. Dobře. Skill pointago. Ale mapa. Se s tebou očividně s tou sekerou nemám. Mi nemohli dát aspoň dvě ty sekery. A odzoomovat, zazoomovat jde. Taky prozkoumávání mapy tady si moc neklapne. Linka je přímá. Si tady nemůžeme vybrat. Thank you.
Tak prý, ne? Tak kohu, co zrovna šel zabít, no. Jdem šupovat. A já chci prodávat. Tak prý asi ne? Tady je možnost jenom nakupovat? Asi. Set goldů. Tisícovku máme. Kolik to má? 9 až 12. Je to jedna ručka nebo tu henda? Se nerozlišuje. Tak to nemá smysl kupovat. Se jdem podívat, co tam bude dál. Bír, pivko. Můžeme přidat, fajn. Ty punty. Přes dřevěný příbytek můžu projít skrz, zajímavé. Má na potík. To mi bude k čemu. No je to tady hodně osvětlené. Víceméně všechno za tmy zatím, tak investigate the crypt, no. No jako doufám, že tam bude někde světlo, ne? Že to nebude jenom furt tak tmavý. Tady vidím nějaký kolečko. Ale bedna. Prdla je zemní. Jsem nechtěl jít ven.
To tam taky nemůže být něco ve smyslu... Klikni na to. Co tu žije? Koťák. Z kostlivce, to je fajn. Životy se doplňují, jo, pomaličku, ale jistě. Taky úhyb neexistuje. O. Dobře. Mám zrychlený pohyb dešem. Celkem triviální zatím. Nějaké úkroky, uhyby nebo kryti zde zatím bych hledal marně. A level up. Dva pointy. Expojeme to do surový síly. A tam se dá ještě taky jít. Ty bedinky dvě. O! Už je to povíc. Zobrazení lootu na zemi neexistuje. Kdyby to vypsalo. Potík. Ale to skletona máš nalevo. O, už to aspoň rozbije. To je fajn. Co tu mám dělat? Tady není ani prd v jeskyni. No jde. Něco, co už dává damage. Ne.
řezat ze štítem. Tak, prašule. Už mě to táhne ven. Už je to prd. Já observuje. Teď mě to pustí dál. A nebo mi to vyhodí ven. Oh. Dlouhá nudle. Ok. Podešel mana. Co to máme? 8 až 12. Fair condition. Ne. Good. Tři naše tady je ten kuning, takže... Prstýnek, jo. Ten inventář zatím můžu prbnout sem. Gility buff. No, to nebude potřeba asi. Tu sekeru. Tlich cipne rychleji. Ne. Jak už mají ten štít, tak už to... trochu na další lepte. Chlopt, 25 HPček jenom. Aha, tak to je teda bída. Činnost flašky nic extra. Počkej, jak chceš jenom 9. Jsem tam měl 22. Tak to se nedivím, že mi to jako nedává damage. To co je toto? Sebere to, nesebere. Ne.
Revivuje jenom manu. To je blbý, no. Fakt to tam nejde ta druhá zbraň dát. To je prostě shield slot only. Available skill points 6. Však to tam ani nejde vybírat. Strom pěkný, ale aktivace 0-0 prd. Reakce na escape nic, prostě myší vykliknout close, jako hodně nedodělaný ještě zatím, co se týče toho ovládání. A studna, no. Bomba. A to je východ. Kde mám ukázané XPčka? XPčka ukázané. Nikde. Vydeš 13, good condition. Vyzkoušíme. Jablko. Jdeš se dá peček, OK. Slepky, co z toho vytáhal maso. Já to očiště úplně. Tak
Počkej, pomalej to přijde. Vem to. No, hurá. Zajímavé. I tam jsou dva. Tak budu dostat menší čoudy. Mnohem menší čoudy. Ne, krávu nemůžu naporcovat. Ale můžu. Pikáso. Už si mi to bugloval, ne? Aha, super. Ah. Dobrý. No. Můžu vyházovat jak chci. Kurde, to takový buglí. Tak to je pěkné. Můžu vyházet masa, kolik chci. Už jsem to rozbil. Tak pozitivně, že to můžu ovládat. Ale nemůžu do nich sekat. Tak to mají fest rozbitý. Super. A takhle se přesně bugují hry. Dobrý, tak to by pro to demo stačilo. Už jsem ho dokázal rozbít během půl hodiny. Je. Yeah. Super. Dámy a pánové, demo verzi této hry máme za sebou, každý si můžete udělat názor sám za sebe, zda se vám hra líbí, ať už po grafické nebo herní stránce, jestli vám přijde zajímavá či nikoliv. Samozřejmě můžete to napsat do komentáře, ať mám od vás zpětný feedback, zda byste i v budoucnu nějakou podobnou hru chtěli v plném průchodu. Každopádně tady videjko aktuálně zapíchnu, děkuju za hodnocení, komentáře, odběry, lajky a na viděnou u dalšího videa.